Ahoj všichni, dneska se společně podíváme na novou kolekci produktů, které všechny obsahují hořčík. Máme tady dvě koupelové bomby a tři masážitka. Hořčík je čtvrtým nejrozšířenějším minerálem v našem těle a plní v něm na 300 různých funkcí. No a jenom pro představu, každé z masážitek z této řady obsahuje 122 mg hořčíku na 5 gramů produktu. Masážitka patří do řady tzv. Nahatých neboli bezobalových produktů, které nemají žádný zbytečný obal. No a vypadají tady takto, mají tuhou formu, která taje při kontaktu s kůží, při tělesné teplotě. A to právě využíváme při jejich aplikaci, protože stačí jenom trošku vlastně rozehřát do naší pokožky a pak aplikovat na naši kůži. Můžete je použít buď na masáž, můžete si udělat masáž sami sobě za odměnu, nebo můžete si užít tento zážitek s někým jiným, a nebo jsou také skvělou alternativou vlastně tělovým krémům. Takže bezobalový tělový krém, funguje to úplně stejně. Na takové masážitko můžete skladovat například v jedné z našich plechovek. Ideální je na to tato oválná plechovka, která sedí přesně na velikost masážitka. Jako první si ukážeme toto zelené masážitko, které se nazývá Before. No a jak už napovídá název tady toho produktu, je ideální ho použít například před nějakým sportem nebo nějakou jinou třeba fyzicky náročnou aktivitou. Before obsahuje totiž kofein a také obsahuje hořčík. Díky tomu pomáhá nabuzovat svaly pro ještě lepší výkon. Pokud ovšem preferujete vaši pokožku hydratovat až po nějakém sportu nebo po nějaké jiné fyzické aktivitě, doporučíme použít masážitko After, neboli poté. Toto masážitko obsahuje, kromě tedy hořčíku, i vilín nebo arniku, které tedy by měly pomáhat uvolňovat a regenerovat svaly. Kromě toho obsahuje i mátu klasnatou, mátu pepernou a eukalyptus, které pomáhají k další relaxaci nejenom vaší mysli, ale i vašich svalů. Takže pokud rádi cvičíte a chcete pečovat o své tělo, máme tady dvě masážitka, Before zelené a After, tady to světlé, takové krémové. Ideální tedy před cvičením, Before, po cvičení, třeba po sprše, After. Posledním masážitkem z této řady je masážitko Deep Sleep, které obsahuje trojí nálož levandule, heřmánek a neroli. Všechny tyto ingredience jsou relaxační a je tak skvělým doplňkem do vaší rutiny před spaním. No a posledními produkty z této nové kolekce jsou dvě koupelové bomby. Deep Sleep, to je tato růžovo-fialová, a Salt Water, to je tato žluto-modrá koupelová bomba. Koupelové bomby jsou produkty do vany, to znamená, že si napustíte vanu horkou vodou nebo vlažnou a poté do ní vhodíte celou koupelovou bombu, necháte ji rozpustit a užíváte si vůni, barvu a relaxaci ve vaně. Koupelová bomba Deep Sleep má zajímavý tvar kostky, má nádhernou růžovo-fialovou barvu a nádherně voní po levanduli, heřmánku a neroli. Tudíž má velice relaxační a uklidňující účinky a je skvělá například i po cvičení. Koupelová bomba Salt Water, vidíte, má opět tvar kostky, je nádherně žluto-modrá, no a voní po několika druzích máty, je tam máta peprná, máta klasnatá a je tam také eukalyptus a díky tomu má pozbuzující a energizující účinky. Všechny produkty z této kolekce se dají použít buď samostatně, anebo se dají i různě kombinovat. Můj osobní favorit je například koupelová bomba Deep Sleep, no a poté, co z vany vylezou, nejraději používám masážitko After, které nádherně dokončí celý proces relaxace. Celá tato kolekce s obsahem hořčíku je dostupná nejenom na lož e-shopu, ale i v kamenných prodejnách Palladium, Nový Smíchov a Westfield Chodov. No a pokud jste z Prahy, můžete využít i doručení z našich prodejen přes Volt. Osobně mým nejoblíbenějším produktem z této kolekce s obsahem hořčíku je právě masážitko Deep Sleep. No a co vy? Jaký je váš nejoblíbenější produkt? Dejte nám vědět dolů do komentářů pod tímto videem. No a my se uvidíme zase příště. Ahoj!